Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixelores a já vás vítám u Q&A. Tu věc, co jsem říkal, že prostě udělám. Odpovědi na otázky. Je to Q&A. Smula, váš problém. A na ty otázky jste se mě teda mohli ptát pod tím videem, nebo jste se mě mohli ptát na Facebooku. A na ty otázky teďka odpovíme. Neodpovím na všechny, takže vyberu jenom pár. Těch otázek jsem ještě vůbec všechny sem neviděl, ale tak uvidíme. Něco ohledně odběratel. Gratuluji k 10 000 30 odběratelům. Už jsme přesáhli dokonce i 11 000 a blížíme se 12. Což je úplně úžasný. OK, první normální otázka. Kolik mi je? Právě teďka mi je přesně 19 let. Narodil jsem se 19. května roku 1996. A to je asi ono. Kdy jsi začal mutovat? Počítám s tím, že se myslí hlasově a ne to, že mi roste teďka třetí ruka. Takže řekněme, že začal jsem mutovat něco kolem 16 let, což je v celku později než normálně. Většinou se začíná mutovat už kolem nějakých 14-15 let, možná i někdy dřív. Já jsem začal mutovat trochu později. U mých starších videích je slyšet, že tam tak nějako jsem přibližně začínal mutovat u těch úplně prvních. Což bylo super. Co tu máme? Kdo tě inspiroval natáčet, jakožto youtuber? Jednou z mých největších inspirací byl PBG, Peanut Butter Gamer. A dalším byl hodně PewDiePie. A postupně se z největších vzorů mých stal Markiplier a... jak to říct? No Kraj, Krajotek Monkey. Každý ho může znát pod jiným jménem. Nedaboval jsi někdy něco, nebo nebyl tvůj hlas v televizi? Můj hlas se objevoval v televizi a možná se ještě objevovat bude, protože pracuji pro Indiana, který vysílá na televizi Relax. Takže můj hlas se objevil v televizi už párkrát, ano. Co si myslíš o Pokémon Go, co má letos vyjít? Budeš běhat po venku a lovit Pokémony? Můj názor je tady trochu nerozhodný. Nemám ponětí. Že by se mi zrovna chtělo běhat venku po nějakých blbostech a lovit tam Pokémony, nevím. Opravdu si nejsem úplně jistý. Ale uvidíme. Co máš za mikrofon? A bude se chystat nějaká další série? Co mám za mikrofon? Mikrofon mám Behringer C1U, je to průměrně funkční dobrý mikrofon, který ale pořád má ještě nějaký svoje vady, jakožto, že musím mluvit skoro přímo do něj. Což ale má většina kondenzátorových mikrofonů a trochu špatně vnímá, když jsem moc daleko, tak zvuk se hodně kazí. A bude chystat ještě nějaká další série, než Top 5 a... Vlkasty. Plánuju navrátit zpátky někdy v blízké době, neříkám teď. A někdy v blízké době plánuju navrátit Top 11 minus 1, což si nesmíte plíst za normální Top 5 nebo Top 10. Je to prostě taková magořina, ve který říkám top 10 svých vlastních něčeho. A většinou se to týká buď charakterů, nebo her nějakých. Takže je to takový bláznivější. Je to celkově jenom komedie. Jakou posloucháš hudbu? To je docela těžký u mě. Poslouchám dubstep. Na druhou stranu ale poslouchám i rock. Na třetí stranu poslouchám metal, poslouchám klasickou hudbu, poslouchám valčíkovou hudbu, to je jedna z mých oblíbených. Poslouchám swing, electro swing, poslouchám i pop klasický, takže v podstatě skoro všechno a od něčeho něco vždycky jenom. Ještě včera jsem měl 8 000 odběratel. Ne, neměl. Si nemyslím, nemyslím si. Co tu máme? Okay. Máš nějaké zvířátko nebo sourozence? To je dobrá otázka. Ale trochu zvláštně položena. Máš nějaké zvířátko nebo sourozence? Jak to spolu jako jak se moc nesouvisí, ne? Mám bratra. Mám staršího bratra, i když ten pro mě není zrovna zvířátko, a zvířátko nemám. Chtěl bych pejska, ale teďka zrovna není moc dostupný v mojí životní kategorii, aby u nás ten pes se měl dobře. Tu dobu ho teda nemáme, ale možná někdy v budoucnosti. Mýval jsem dva křečky, ti už jsou teď po smrti, protože to už je fakt hodně dlouho, a taky jsem mýval rybičky.
ty už taky nemámy. Sleduješ seriál Doctor Who? Nesleduju, nejsem Who, jen je mi líto. Nezačal jsem to sledovat, ani to neplánuju sledovat. Odkud přicházíš na ty informace v TOP 5? Ta série mě strašně baví. Všechny ty informace jsou scháněny postupně po internetu, každý jsou dvakrát ověřený, ale stejně se může stát, že se tam najde nějaká chyba. Většina těch věcí, co bych tam měl dávat, by měly být pravdivý. Když se stane náhodou, že to je lež nebo něco, tak to je fakt velká chyba toho, že internet mi to potvrdil několikrát za sebou. Okay. Poxelores, jak dlouho ti trvá vytvořit video a v čem upravuješ, stříháš videa? Jsem rád, že jsi zkazil moje jméno. Děkuju. Mám trochu kašel. To bylo nechutný, pardon. Jak dlouho ti trvá vytvořit video a v čem upravuješ, čeho stříháš videa? Udělat jedno video, vlogcast mi trvá přibližně těch takových těch 10 minut to natočit a pak se to renderuje asi něco kolem půl hodinky. A nahrát na YouTube to trvá asi přibližně další půl hodinku. U těch top 5 je to trochu složitější, tam napsat text a najít a ověřit všechny informace trvá kolem hodiny, než všechno, než napíšu ten text tak, aby dával nějaký smysl, opravil chyby a všechno. Celý to zeditovat trvá přibližně takovejch 40 minut až hodinu a půl podle toho, jak moc tam je problémů nebo věcí. Pokud je to jedno z těch jednodušších, tak to trvá něco kolem půl hoďky, upravit zvuk a všechno takový. Používám Sony Vegas. Sony Vegas je jedno z těch nejlepších věcí, co můžete použít, protože se v tom dá dobře upravit zvuk, dá se v tom upravit video, má to všechny ty efekty. Tady se píše, ať zkusí Adobe Premiere, Sony Vegas, Adobe After Effects nebo Camtasia Studio, nejsem si jistý, jak se to vyslovuje. Camtasia jsem dřív používal já, teď když jsem se přesunul k Vegasu, rozhodně můžu říct, že Camtasia je strašná blbost. Kazí hodně kvalitu videa a v podstatě není vůbec tak dobrý, jako by mohlo být. Stejně se za to taky platí, takže není to jako, že by to bylo zdarma, takže to, na to můžu v klidu nadávat. Takže bych si vybral Sony Vegas teďka. Adobe Premiere má vlastní takový výhodičky, ale Sony Vegas je prostě teďka pro mě nej. Otázky. Je jich tady víc, ok. Kolika odběratelů chceš dosáhnout? Jakmile bych dosáhnul 100 000 odběratel, tak už pro mě to pak to je úplně úžasný a úplně perfektní a vejš už bych se nemusel nikdy dostat a byl bych spokojen. Už navždycky. Komponenty v tvém PC? Nemám ponětí. Fakt nevím. Jak ti napadl název Pixelores? To je moje oblíbená otázka. Pixelores je ohledně mých retroher a mého retrohraní. Bylo to spojení na dvou slov, je to pixel, což je jako jeden bit, jak byly dřív 8-bitové hry, tak to jsou pixelové hry, že jo? A znova se pak použije to L-ko a je to low res, tam je to L-O, pomlčka res, což je jako low resolution, neboli nízké rozlišení. Je to trochu složitější, ale zní to fajn. Tohle už jsem odpověděl, tohle to... Jaký je tvůj nejoblíbenější seriál slash film? Seriál, Rick and Morty. Perfektní, úplně skvělý. A film? Řekl bych Faun of Labyrinth. Jop. Jak dlouho ti trvalo dostat se k 1000 odběratelům? Asi rok, dva. Asi dva roky. To, co se děje teďka, je úplně úžasný, ale tam to prostě to... OK. Fajn. A teď se podíváme na Facebook. Vezmeme něco z Facebooku. Ať už to můžu v klidu ukončit. Jak hodnotíš své působení v Indianu? A jak ses k tomu dostal? A dostal jsem se k tomu jednoduše, přišel jsem na jejich TSko, tam jsem se zeptal, tam mi řekli, jak mám vyplnit formulář, tak jsem vyplnil formulář, hodil jsem tam ukázku svýho videa. Po nějakých 3 měsících mi Fio napsal a byl jako, ale hustý, pojď sem, kámo, dobrý, fajn. OK. A teď tam prostě jsem. A jak hodnotím své působení, je to jedna z největších a nejlepších zkušeností, co jsem za svůj život zažil, potkal jsem tam úžasný lidi a rozhodně mě to naučilo spoustu nových věcí, které pořád teďka využívám a pořád se mi hodí i v mých videích. Dál, kdy budeš natáčet hry na Indian? Já nevím, až někdy teďka budu, uvidíme. Z čeho máš strach? Máš nějakou fobii? To samá otázka.
Arachnofobii mám takovou docela jako slabou, nemám nějak brutální strach z pavouků, ale nepotřebuji se jich dotýkat. Fobii mám nyktofobii, trpím nyktofobii, což je strach z temnoty a tmy, která teďka už postupně začíná naštěstí trochu odeznívat, ale pořád se cítím hodně špatně, když je venku tma a jsem sám, jsem hodně paranoidní venku. Takže asi tak. Jaká je má sexuální orientace? Já jsem klasický heterosexuál. Mé zaměření je čistě na ženské. Nejsem bisexuál, nejsem ani gay. Takže je mi líto. A tohle to je otázka, kterou jsem čekal dřív, teda popravně, ale přišla až teď. Máš přítelkyni? No, pokud teďka nějakou mám, tak to má v celku blbý, protože jsem už jí pár let neviděl, ale ne, teďka vážně nemám přítelkyni a ani nějak moc zrovna teďka nehledám, abych pravdu řekl. Takže dámy, víte, že jsem teďka volný, i když to je vám asi v celku putna. Tohle bylo docela zábavný. Čekal jsem, že bude méně otázek, ale ve skutečnosti jsem docela rád, že jste se zeptali na takovýhle... Ptali jste se na normální otázky, takže vám děkuju za to, že jste se udrželi v nějakým tom rozmizí toho, co je v pohodě a co už ne. Máme 11 832 odběratelů. Já to tady furt sleduju, já to tady hypnotizuju a chci se konečně dostat... chci se dostat na další hranici, což teďka bude 50 000 odběratel, což bude trvat ještě hodně dlouho, takže jako vůbec se nestresujte, děcka. Nicméně, já doufám, že se vám tohleto Q&A k 10 000 odběratel líbilo. Samozřejmě můžete dát like, pokud ano, můžete napsat komentář, když tady si celku nesmyslí hodně toho, čeho byste psali. Můžete taky sdílet tohleto video s dalšíma lidma, protože čím víc lidí, tím líp. Fajn. A další Q&A bude naplánovaný na nějaký další velký milník, což může být právě těch 50 000, jestli se toho někdy dožijeme. Tak by pak mohlo být velký Q&A. Protože jakmile bude 50 000 lidí, tak bude těch otázek fakt už hodně a už by mohly být trochu problémy s tím vybírat ty otázky. Nicméně, to je zatím všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Bye bye!